Krásný den, vítám tě u tohoto videa Zimní energie a technika vnitřního světla. Venku máme chladno, tma ještě stále přichází brzy a jaro se zdá být někde v nedohlednu. Možná, že cítíš, že tvá energie je na minimu, tvoje nálada klesá a s tím i motivace k novým začátkům, která se někam vytratila. Pokud to taky takhle cítíš, tak ti chci říct jednu důležitou věc. Nejsi v tom sama. A není to rozhodně známka toho, že děláš něco špatně nebo že je s tebou něco špatně. Právě naopak, tvé tělo a tvá duše v podstatě následují přirozenou moudrost spojenou s cyklem Matky Země. A proč je tedy přirozené cítit únavu a takové zpomalení? V naší společnosti jsme velmi často pod tlakem být neustále produktivní, aktivní a plní energie bez ohledu na ten cyklus ročních období. Ale když se podíváme do přírody, tak tam vidíme zcela něco jiného. Stromy v zimě nevykazují známky selhání, i když stojí bez listí. Medvědi nejsou líní, když nyní hibernují. A semínka podzemí nepodléhají prokrastinaci, když teprve čekají na jaro. Všechno následuje tu hlubokou moudrost přírody. A naše fyzická těla jsou součástí tady toho přírodního rytmu. Méně slunečního světla znamená vlastně naší vyšší potřebu produkce melatoninu, což přirozeně zvyšuje naší potřebu spánku. Chladnější teploty vedou naše těla k tomu, abychom šetřili energii. Naše imunitní systémy pracují velmi tvrdě, což může přirozeně vést k těm pocitům únavy. A naše psychika, ta instinktivně reaguje na tohleto zimní období tou tendencí k vnitřnímu ponoru, k vnitřní reflexi. A když se tomu přirozenému rytmu poddáme, místo toho, abychom s ním nějak bojovali, tak zjistíme, že nás vede přesně tam, kde potřebujeme být. A že zima není období, které musíme nějakým způsobem přečkat, ale je to v podstatě velmi vzácný čas, který můžeme věnovat té naší vnitřní práci. A já bych ti nyní ráda nabídla takovou jednoduchou, ale velmi mocnou techniku, která propojuje tradiční rituál světla, které velmi nyní potřebujeme, s jogínskou technikou, která se nazývá tráták a je to koncentrace na plamen svíčky. Tahle ta technika, tahle ta praxe je právě zvlášť vhodná v tomhletom období zimy, protože posiluje to naše vnitřní světlo na úkor té tmy, která teďka je okolo nás. Zlepšujeme touhletou technikou koncentraci a takovou mentální jasnost, když cítíš, že je možná teďka taková zamlžená. A také aktivuje tvou 6. čelní čakru, tvé 3. oko, které je spojené s posílením intuice. Takže já ti nyní vysvětlím tuhletu techniku tráták. Budeš potřebovat takovouhle dlouhou a ideálně
tenkou svíčku. Nefunguje to s nějakými silnějšími nebo těmi čajovými svíčky. Opravdu je pro tu techniku vhodná takováhle dlouhá svíčka. Pro tu techniku si najdeš nějaký prostor, nějaké tvé místo, kde se budeš cítit v bezpečí a kde tě ideálně nebude nějakých 10 minut nikdo rušit. A budeš sedět u té techniky krásně s napřímenou páteří, můžeš klidně sedět i na židli, a tak, aby tou páteří krásně mohla proudit tvá životní energie skrze tvůj dech. Tu svíčku budeš mít před sebou a nebudeš jí mít ani pod úrovní svých očí, protože to by si se spojovala se svým podvědomím. Nebudeš jí mít ani v úrovni svých očích, protože by si se spojovala se svým vědomím, ale budeš mít mírně nad úrovní tvého zraku. A budeš sledovat ten plamen té svíčky. Úplně ne přímo ten plamen, ale nějaký centimetr nad plamenem té svíčky. Při té technice, když budeš sledovat ten plamen svíčky, dýcháš nádechem, výdechem, nosem, dechem, který je pro tebe naprosto přirozený. A při té technice ideálně nemrkáš, což může být ta největší výzva, protože naše oči nejsou zvyklé být po dobu nějakých 3 minut otevřené, nicméně je to velice o zvyku. Ze začátku budeš cítit, že tě ty oči pálí, tak si samozřejmě mrkneš, to je úplně v pořádku, ale cílem té techniky je mít oči celou dobu otevřené a nikam s nima netíkat ani doprava, doleva, ani nahoru, dolů. Prostě po celou dobu mít oči otevřené a sledovat tedy ten prostor nějaký centimetr nad tím plamenem té svíčky. Stačí opravdu zpočátku 2-3 minutky, potom si své oči zavřeš a za těma zavřenýma očima ty vlastně budeš mít stále ten obraz té svíčky a budeš praktikovat takzvané pránické dýchání, které spočívá stále v tom, že nadechuješ, vydechuješ svým přirozeným klidným dechem nosem a při tom nádechu jakoby si nasávala to světlo, ten plamen svíčky do sebe a vydechuješ zpět to světlo do té svíčky. Nádech, nadechuješ plamen svíčky, světlo do sebe a vydechuješ zpět. Takhle s těma zavřenýma očima opět 2-3 minutky s praktikou toho pránického dýchání. Ještě jednou vezmeš plamen svíčky a znovu to stejné mírně nad úrovní svého zraku sleduješ s otevřenýma očima nějaký ten centimetr nad plamenem svíčky. Opět přibližně po těch 3 minutkách oči zavíráš, dýcháš svým klidným nádechem, výdechem, nosem. Uvidíš tam stále ten plamen z té svíčky a po druhé, když máš oči zavřené, tak si přilepíš svoji špičku jazyka nahoru na patro. Ne hnedka za zuby, malinko otočíš ten jazyk směrem dozadu na to horní měkké patro. Tahle ta technika se nazývá takzvaná Kéčarí mudra, je to jogínská technika, která v podstatě udržuje tu tvou pozornost a energii v těch vyšších čakrách, to znamená v těch vyšších vibracích. Takže když si podruhé dosledovala ten plamen svíčky, zavíráš oči, lepíš svoji špičku jazyka nahoru na patro,
pořád se svou pozorností, koncentrací v té oblasti té šesté čelní čakry, té oblasti svého třetího oka a jenom ještě pár minut klidně dýcháš. Takže v tomhle tom spočívá krásná technika tráták a jak už jsem říkala, je to právě vhodná technika pro tohleto zimní období, pro to posilování toho svého vnitřního světla, pro posilování a harmonizaci té šesté čelní čakry s darem intuice. Tuhletu praxi můžeš dělat i ráno, ale spíše ti doporučuji na večer už těsně předtím, než ulehneš do postele, kdy v podstatě hned jak dokončíš tu techniku, už se položíš na záda do své postele a v podstatě usínáš tou koncentrací na tu šestou čelní čakru. Takže doporučuju, určitě vyzkoušej. Můžeš zpočátku klidně praktikovat každý den, aby si opravdu posílila tu šestou čelní čakru, to své vnitřní světlo a také, aby si tvé oči zvykly, ale potom třeba stačí 2x, 3x v týdnu. Tak. No a pamatuj, že tedy zimní energie není nějaká špatná energie. Je to pouze energie zaměřená směrem dovnitř. A když ji přijmeš a naučíš se s ní pracovat, tak se může stát velmi mocnou, tvořivou silou pro tvoji vnitřní transformaci. A pokud tě tahle ta praxe zaujala a možná cítíš touhu jít ještě hlouběji v probuzení své intuice, své jasnozřivosti a s tím spojením se svým vnitřním světlem, tak bych tě srdečně ráda pozvala do mého programu Nauč se číst z akášických záznamů, kdy ten program je jedinečnou příležitostí, jak nejen v tom období zimního usebrání rozvinout své vrozené intuitivní schopnosti a naučit se číst z univerzální knihovny moudrosti akášických záznamů. V tom programu já tě krok po kroku provedu celým tím procesem od tvého prvního spojení s akášickým prostorem, s tvou duší, až po nejrůznější pokročilejší techniky čtení, jak pro sebe, ale i třeba pro druhé. A naučíš se tady také spolehlivě rozlišovat hlas svého ega, spojeného s rozumem, od toho hlasu své duše. Více informací o tomhle programu najdeš tady dole pod videem. A já ti moc děkuji za sdílení téhleté chvíle se mnou a moc ti přeji, aby tvé vnitřní světlo zářilo jasně i v těch zimních dnech.